Zdravím všechny maslíčkáře a vítám vás u dnešního videa. Na přání jsem natočila video, jak správně zabalit čnečky, když je budete posílat. Tak já doufám, že se vám bude líbit a aspoň trošku vám pomůže. Takže jdeme rovnou na to. Já konkrétně posílám dvě mláďatka druhu Archagatena Polar Tetogo F4 Light Body a na nich si ukážeme, jak je správně tedy zabalit. Začnu plastovou krabičkou, do které jsem si již nachystala lignocel, což je ideální postesílka pro šneky. Krásně drží vlhkost a je tak i vhodná na posílání. Tu ještě navlhčím, aby tam měly vlhkost, a přidám nějaké krmivo. Ideálně nějakou zeleninu, která neplesniví a nehnije. Takže ideálně batáty, brambory, mrkve, kedlumnu a tak podobně. Zkrátka něco, co do dne nesplesní, takže určitě ne melon či jablko. Nyní přidáme šnečky. Ideální velikost jsou minimálně 3 cm, který by šnek měl mít, proto aby bezpečně docestoval domů. Samozřejmě výjimky jsou menší šnečci, který dorůstají v dospělosti třeba okolo 2 cm. U těch je to výjimka, ale u těch větších druhů je ideální minimálně 3 cm. Konkrétně tyto půjky mají kolem 4. Takže si je tam pěkně naskládáme a ještě můžeme tady ukázat krásnou úlitku, jelikož jsem jim začala dávat více mleté vápence, takže začaly krásně růst. Tak teď už je tam dám a ještě samozřejmě musíme přikrýt z vrchu, jelikož by balíček mohl třeba někomu spadnout a tak podobně, tak ať jsou v bezpečí, jelikož mají křehké úlity, a to obzvlášť malí šnečci. Na vrch teda přidám mech, který ještě taktéž navlhčím pro tu správnou vlhkost, aby se nám šnečci nevíčkovali během jízdy. Ještě tam ten mech pořádně utiskám, aby byli šnečci opravdu v bezpečí. Samozřejmě musíme trošku s citem, abychom jim neponičili úlitky, jelikož mají opravdu křehké. A ještě tam mají růstové proužky tím, že jsou to mláďátka. Nyní ještě zavřeme boxík. Samozřejmě nesmíme zapomenout na dýchací otvory, jinak by se nám tam šnečci ještě udusili. A tak to vypadá ten správně zabalený boxíček. Samozřejmě to ještě není v žádném případě všechno. Samozřejmě kolikrát se už stalo, že někdo je zapomněl zapásat izolepou a proto se během jízdy ještě otevřeli a lezli všude po balíčku, což se stalo i mně jednou. Jednou jsem si taky nechala poslat šnečky a šnečci tam utekli, což jste mohli vidět i na jednom videjku, takže se můžete podívat. Nicméně ještě šnečky teda zalepíme izolepou, aby se právě tohle znovu nestalo. Samozřejmě, když je takhle zalepujete, tak si dejte pozor, abyste nepřelepili ty dýchací otvory, jelikož pak by to nemělo žádnou funkci. A takhle už máme ty šnečky v bezpečí. Nyní už je stačí dát do toho kartonového boxu, ve kterém je budeme posílat. Já tu mám na ukázku tento. Tento box pro tu jednu krabičku stačí a ještě v ní mám také dýchací otvory po stranách. Nyní si tam dáme teda výplň. To nám postačí jako noviny, bublinkové folie, kartovaný papír a já tady mám právě třeba například tyto proužky. Pokud je teplé počasí a i v noci je alespoň na 10 stupňů, tak nám tato výplň postačí. Avšak pokud posíláte v zimních měsících, kde je v noci teplota pod 10 stupňů, tak se do balíčku ještě přidává topný sáček, který celý balíček vyhřívá na teplotu okolo 20 stupňů, takže šnečci neumrznou. Ještě jedna věc k tomu topnému sáčku. Pokud mě s ním posíláte, tak šnečky dejte na pravou stranu balíčku a ten topný sáček na opačnou stranu, tedy levou. Nebo samozřejmě může to být i naopak, ale jde tam o to, aby ty šneci byly úplně na druhé straně od toho topného sáčku, jelikož on opravdu hřeje hodně a kdybyste ten sáček položili přímo na tu krabičku se šnečkama, tak se tam můžou i uvařit. Takže vždycky ten topný sáček dáváme na druhou stranu od šnečku. Ještě do balíčku přidám tyto dvě sépiové kosti jako dáreček, jelikož vždycky, když si u mě někdo objednává šnečky, tak tam ještě nějaký ten dáreček přidám. Minule jsem třeba smíchala gamarusy, vápenec, bylinky, proteiny a tak podobně do sáčku a byl to takovej míchaný posyp všeho možného. A tentokrát jsem teda vybrala tyto dvě sépiovky pro ta mláďátka, aby měly nějaký vápník do začátku. Samozřejmě počítám s tím, že budoucí majitelka má své sépiovky doma, ale i tak prostě přidám ten dáreček a přidám to teda k těm šnečkům. A tak to už by se mohl balíček zabalit, ale ještě si možná říkáte, proč mám tady ten kříž.
Ona slečna, která si ode mě ty šněčky kupuje, tak je pravděpodobně moje faninka, jelikož se ptala, jestli bych jí neudělala nějakou kartičku. No, jako moc fantazie nemám a taky se mi to moc nepovedlo, ale fakt jsem se snažila a udělala jsem alespoň tohle, tak doufám, že se to bude slečně líbit a ještě jí to takhle dám do té kapsičky, kterou jsem tam vytvořila, jelikož nic lepšího mě nenapadlo a do toho balíčku jsem to dávat nechtěla, aby se to třeba nepomačkalo a tak pro mě, takže jsem to vymyslela takhle a doufám, že se to prostě bude líbit. A teď už opravdu můžeme šnečky zabalit. Takže to zavřu a můžeme zalepit izolepou. Já to teda zalepím dvakrát, jelikož je to docela, jak to říct, napevno, nebo docela, že se to, bojím, že by se to otevřelo. A takže jsem to radši zalepila dvakrát, takže když posíláte šnečky, tak je to dobrý udělat právě víckrát přelepit, aby se opravdu neotevřely. A pak už stačí jen nalepit teda adresy. Vaše adresa se lepí teda do levého horního rohu a adresa toho příjemce se lepí do pravého dolního rohu. Takže je tam ještě nelepím, ale to vám samozřejmě tady nebudu ukazovat. A takhle vypadá ten celý balíček. A takhle se teda už může odeslat. To bude všechno, já doufám, že se vám to líbilo a zatím ahoj!